Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Alderus a na Sudo Studios vlastně pořád nadáváme na nějaké filmy. A nejsme sami. Filmy se točí více než 100 let a přesto se na ně pořád nadává. No a já jsem si řekl, dost. Nebudu se zapojovat do téhle série hejtu. Filmaři se snaží, jen prostě neví jak na to. Ale nebojte se, drazí kolegové, jsem tady, abych vám pomohl. Rozhodl jsem se udělat ultimátní návod, jak natočit úspěšný film, který bude dominovat recenzím, vyhraje spoustu cen a vydělá spoustu sladkých, sladoučkých peněz. Tolik peněz. Tolik sladkých, sladoučkých peněz. Za svůj život jsem viděl spoustu filmů, což je zároveň moje jediná kvalifikace pro tenhle návod, takže mě pozorně poslouchejte. Na začátku každého snímku je námět. To je prostě strohý příběh, jednoduše o čem to bude. Máte v zásadě dva směry, kterými se vydat, podle publika, na které cílíte. Rozhodně bude jednodušší vybrat si cílovku, které se korektně říká každodenní všedností vyčerpané osoby, které zasvětily svůj život svým blízkým, kteří ale nevrací dostatečně jim darovanou energii. Tyto osoby netouží po komplikovaném snímku, nýbrž po relaxačním zážitku, kterým dodá potřebný optimismus. Nekorektně by to bylo vaše mámy. Ale opravdu, jedním z nejlepších způsobů, jak napsat film, který se bude dobře prodávat, je napsat film pro vaší mámu. Nebo ještě líp, napsat film o vaší mámě. Můžete natočit prostě váš všední život. Můžete začínat v typickém panelákovém prostředí. Starý manžel zanedbává svoji ženu a dítě, když v tom se přistěhuje sexy soused, který ženě obrátí život na ruby. Možná by se tam hodil nějaký happy end, než opilý manžel, který chce zmlátit souseda a celou věc řeší městská policie a sociálka, tak jako tak na tomhle snímku vyděláte balík, protože jste právě natočili film nejen pro vaši mámu, ale taky pro mámy hodně, hodně lidí na světě. A brzo budete světoznámí jako Rosamund Pilcher, ovšem na kladné recenze a zlaté sošky tu nemá. Zdaleka nemá. Pojďme se tady podívat na tu druhou cestu, kterou si při vymýšlení námětu můžeme vydat. Napíšeme Oscarový film. Teď si asi říkáte, Aldire, to si jako myslíš, že existuje návod, jak napsat Oscarový film? A jestli ano, a ty ho znáš, proč nám to říkáš a prostě ho nenatočíš? Já vím, je to k nevíře, ale na světě jsou i lidé jako já, kteří se snaží pozvednout světovou kinematografii a hlavně vám dávám možnost natočit film, vyhrát Oscara a vydělat prachy. V posledních letech je totiž jistý trend mezi vítězi Oscara. Za posledních 5 let jsou totiž ty filmy velmi podobné a my se můžeme naučit, pomocí čeho vyhráli Oscara. Vždy se jedná o drama, které řeší sociální problémy společnosti. To není tak náročné napsat. Se sociálními problémy společnosti se setkáváme každý den, protože žijeme ve společnosti. No jo, teď víme, jak napsat ekonomicky výhodný film, který ale bude mít nízká hodnocení, a taky víme, jak natočit Oscarový film, který budou kritici milovat, ale bohužel na tom nejde tak rejžovat. Je nějaká možnost, jak to spojit? Můžeme natočit Oscarový film pro vaši mámu? Ano, námět pro vaši mámu už máme. Teď jen přidáte sociální problémy společnosti. Na Wiki najdeme seznam sociálních problémů a prostě do toho námětu vsuneme. Antisociální chování? Manželka nemá mnoho kamarádek a tak pije víno sama po večerech. Tím máme odbytou i závislost na alkoholu. Její manžel ji neustále šikanuje, protože mu nechce kupovat drogy, kterými dopuje svého křečka, násilí na zvířatech, kterými chce uplatit starostu, který mu za svetlého křečka nabízí vyřešení jeho problému s nezaměstnaností tím, že ho jmenuje vrchním pasákem městských nevzdělaných prostitutek. To si můžeme odškrtnout. Nedostatečné školství, infrastrukturu a prostituci. Ještě nám tu zbývá rasová diskriminace, takže naše protagonistka, manželka, bude běloška, její muž bude černoch a narodí se jim Aziat. To vede k tomu, že nejsou přijímáni ani v jedné komunitě. Myslím, že tenhle film bude zlato. Ale nezapomeňte, tohle je jen námět. Příště se podíváme na další tipy, které vám pomohou natočit ten nejvýdělečnější a nejúspěšnější film. Zatím se mějte a čau.